podřadil, když zvýšil rychlost. Tady ten týpek, kámo, bude tvrdit, že je lepší než Max Verstappen. Oli A je počkej, špatnej. jak by si vedl Max v Americe? První vždycky. Ne, Kubo, máme tady důležitý téma, který bych s tebou rád probral. A to je takový menší drámo, který se tady řešilo poslední měsíce a nikde jsem se o tom nic pořádně nedozvěděl a strašně mě to zajímá. A je to pan Larson, který si tady dovolil mluvit nějaký žvásty o Maxovi Verstappenovi. Ne, mě to hrozně zajímá třeba tohleto fakt, protože No řekni to strašně prostě na málo plnou videí hubu jsem tak, jak to viděl. je. On prostě říkal, že je lepší než Max. No je to tak právě. A já se strašně potřebuji s tím o tom s někým popovídat, protože jsem se na internetu nedozvěděl, co bych jako potřeboval. Takže budu moc rád, když to tady dneska probereme nějakým způsobem. Hele, klidně můžem, pust se do toho. Důležitý je vědět, že pan Kyle Larson si myslí, že je lepší než Max Verstappen. Mě to normálně urazilo, se musím přiznat. Jak na tu F1 člověk kouká každý víkend téměř, tak se mě to normálně dotklo, protože já chápu, on má hodně úspěchů. Jako to nemůžu zase jako popřít na druhou stranu. Má tam i vyhraný nějaký šampionáty a nějaký NASCARy a tak dále. Měl by to být teda komplexní jezdec. Ale nechápu, jak tady může porovnávat americkou ligu prostě s královnou motorsportu. Hele, jako hlavně mi řekni, kdo o Maxovi prostě může říct, že je lepší, protože ať už Max sedne, vole, do auta, nebo do formule, a nebo prostě podle mě do čehokoliv on sedne, tak tam vyhraje. Jo, nebo Jo, tak je v tom prostě dobrý. je to A, tak. a primární jeho sport je jezdit formule. Jo, a když sedl do auta, tak prostě zajel nejlepší kolo, což jako takhle. Za mě prostě Max je o dost lepší, ale zase můžu být zaujatý. Každopádně si myslím, že prostě ten Larson tak nebude zase až tak dobrý. Aby vlastně jakoby on přišel do formule a prostě začal jezdit formuly. Já si myslím, že jako on určitě jako bude dobrý, ale v nějakém tom celosvětovém měřítku bych řekl, že asi bude spíš také jako průměrný. A podle mě si chtěl asi jako jenom rejpnout, protože hele, Max má tu mediální pozornost, na tu Ameriku za tolik lidí nekouká, takže asi chtěl jako se nějak zapromovat tady tou cestou, nevím, jestli to byla úplně správná cesta, ale tak jako kontroverze je vždycky populární, že jo, co se Hele, bude. jako máš pravdu, no, jako kdo se podíval z nás na NASCAR? Kdo? Já, kámo, jsem na to koukal asi tak půl hodiny a musel jsem to vypnout, protože to je totální nuda, kdy prostě, vole, jezdí furt dokola jenom, jak blázni. Teď je to úplně o ničem. No, co jsem to chtěl navázat. No, každopádně musím říct, že teda jako Max teďka v víkendu potvrdil, že umí předjíždět i v golfových vozících, takže si myslím, že určitě jako 100% lepší. Přesně, kdo ty kvality má, aby mohl takhle jezdit v golfových vozících. To prostě nikdo takhle lepší být nemůže. Každopádně, myslíš si, že by se Kyle uchytil v F1, nebo myslíš si, že by aspoň byl schopný jako dojíždět na bodech, kdyby byl v nějakém jako průměrném týmu, nebyla by to třeba ta špička, tak jak myslíš, že by to vypadalo v jeho podání? Myslím si, že by byl stejně špatný jako Oli Berman. Ale Oli není zase tak špatný. Oli A je počkej, špatný. tak to otoč teďka. Teď mi řekni, jak by si vedl Max v Americe. Max v Americe? První vždycky. Tak teď už se tady náš number one fan, vole, Maxe Verstappena projevil trošku, no, v tobě. Ne, hele, taky si myslím, že by tam měl určitě problémy, protože přece jenom taky ten NASCAR jako bude určitě jinak jakoby zase náročný než ty formule. Ale naopak zase si myslím, že prostě určitě by to měl lehčí on přejít na auta než Larson na formule. Jo, To a bylo to určitě. přesně vidět, jako když se podíváš na Alonza, když jezdil Le Mans závody, prostě 24 nebo 12 hodinovky, tak prostě tam bylo vidět, že
to zvládá. A myslím si, že takhle by to bylo podobný hodně u toho Maxe. Samozřejmě chvilku by trvalo, než by si nějakým způsobem aklimatizoval, ale chytil by se určitě rychlejc než ten Larson, no. Hm. Já to prostě beru tak, že tu F1 máš 20 fakt jako těch, máš to tu špičku, víš, že se Mm, tam jede fakt jako o setiny, když to tohleto v té Americe tak není, tam se jde i hlavně na tu show, víš, je to třeba tak, zrovna v no. těch NASCARech je to hlavně o bourání, protože ty lidi to chtějí vidět, jako ono to Mm, je asi, byly doby, kdy vlastně i ty NASCARy nebo celkově třeba IndyCar byly zajímavější divácky než formule, ale tak to tady ještě se IndyCar, když tam jezdil Enge, ne, Tomáš, tyhle, to v té době možná to bylo zajímavý, ale ne, tak jako třeba, já nevím, v minulém desetiletí. Ne, já jsem chtěl říct, že to byl prostě jenom takový rage bait. A já si myslím, že on je stejně na tom svém písečku jako asi spokojený. Víš mm, co? Němu se tam dostává té popularity, kterou on asi jako potřebuje. A nemyslím se jako, že jako asi každýho závodníka je sen být jezdcem F1, ale myslím si, že to jako není jeho hlavní priorita. no, Jako ale víš co, týpeček prostě třeba na startu. Já teďka nevím, jestli to byla Indy nebo jestli to bylo NASCAR, ale viděl jsem video na internetu, kde týpeček prostě špatně zařadil rychlost, víš jo, co. on zařadil, když zvyšoval, on podřadil, Jo, když zvýšil jakoby rychlost, no. To mě jako přesně. vůbec nejde do hlavy, on je prostě úplně vymaštěnej. Já to taky nechápu. A tady ten týpek, kámo, bude tvrdit, že je lepší než Max Verstappen prostě. Jako já chápu, že se to může stát nějaká píčovina, ale zrovna taková, ale že podřadíš při tom, když přidáváš plyn, kámo. To je úplně jakoby banalita. To ví i normálně jakoby řidič silničního provozu. Já právě jsem se teďka zamyslel, jestli bych takovou píčovinu udělal, já nejsem si jistý, víš co, jako. No neudělal, že jo. To Hm. by jako neudělal nikdo jako, co má v hlavě, nemá v hlavě nasráno. On je prostě úplně hloupej ten člověk, proto kámo, a musí si furt něco dokazovat. A nebo buď to byl rage bait prostě na fanoušky Verstappena, aby dostal nějakou pozornost, no. Ale to Já si nevíme. asi myslím, že jo, že to tak bylo. Podle mě fakt chtěl asi jenom nějakou pozornost na sebe strhnout. Ono celkově si myslím, že i pro ten NASCAR, no celkově pro tu Ameriku, jak pro tu IndyCar, tak pro tu NASCAR, tak se chtěl dostat do toho podvědomí, no. Tak ono zase jako co si budeme, je to Američan, že jo, takže možná tam hraje roli i nějaký ego a prostě si fakt jako myslí, že je nejlepší. No, každopádně, já bych to asi možná tímhletím pro dnešek ukončil, Mm, co myslíš? asi Já si taky. myslím, že už jsme si k tomu řekli dost a už to asi ani nemá cenu Hodně dál jsme se nějak rozebírat. rozčílili. Přesně, Mm, úplně to je to stačilo tak. pro dnešní večer. Tak jo, tak mi děkujeme za pozornost a mějte se.